tak, když si myslíte, že natáčíte a nenatáčíte, což se mi teda osobně už fakt dlouho jako nestalo. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to TPM, neboli knižní hromádka na měsíc. Únor, mám tady celkem 7 titulů, ale berte to tak jako s nadhledem, protože dvě knihy z toho nejsou překvapivě beletrie a zbytek jsou recenzáky, ale na druhou stranu tu mám taky poměrně velkou jako hromádku knížek z knihovny a určitě v únoru mám v plánu právě z té hromádky z knihovny si něco přečíst. Jenom momentálně, když jsem si sestavovala svoje TBR na únor, jsem nedokázala odhadnout, čemu z toho mám dát jako přednost a na co z toho mám vlastně větší chuť, protože bych si nejradši přečetla všechno hned, ale jelikož nejsem sedmihlavá saň, byť si to spousta lidí myslí, tak mám pořád jenom jednu hlavu a jeden pár očí. Tak nějak nevím, jak na to. Nejstarší je určitě Element ohně s vědomým konce od Molly Crowe, což je přezdívka české autorky fantasy. Podle anotace to vypadá jako klasická paranormální romance, ale co jsem do toho koukala, tak se to spíš blíží mnohem klasičtější fantasy, která možná nebude zdaleka tak vycukrovaná a pozitivní, jak to podle té anotace vypadá, takže jsem na to hodně zvědavá. Dalším vestem, který tu mám, je Bouře a vzdor, druhý díl trilogie Gvisha od Leigh Bardugo. Tahle ta série je hrozně slavná, ale ne úplně dobře přijímaná. Chápu proč, protože má v sobě opravdu spoustu jako kliše z Janka Delt literatury a hlavní hrdinka je taková jako maková, možná spíš maková, ale je tam temný a díky temnýovi odpustíme téhle sérii skoro všechno. A poslední knížku, kterou tu mám ještě za rok 2017, je A zrodí se píseň od Samanthy Shannon, což je třetí díl ze série Kostičas. Má to zase úplně nádhernou obálku, plišovou, fialovou, prostě ano, to je něco přesně pro mě. Problém je, že já bych potřebovala, aby tahle série vycházela trochu rychleji a trochu častěji, což vzhledem k tomu, že autorka si evidentně jako dává na tom záležet, každý ten díl je hodně propracovaný, takže se s tím tak trochu jako patlá, prostě není to klasická Janka Delt literatura ani Harlekinky, který by mohla mlátit jak na běžícím pásu. A já se přiznám, že trošku zapomínám, o co v té sérii jde. No a pak tu máme recenzní výtisky, které už jsou nováčci za rok 2018. Mám tady Setkání stínu od V.E. Schwab, což je druhý díl z trilogie Temnější tvář magie, která vychází u Arga. První díl měl nádhernou obálku, naprosto jako perfektní anotaci, ale v závěru jsem z toho byla taková rozpačitá, že mi přišlo, že ten nápad je úžasný, ale není jako úplně vytěžený. Tak jsem zvědavá, jaký bude a druhý díl. Zase má úplně krásnou obálku a já doufám, že to bude super. Pak tu mám knížku od autora, se jmenuje Leopoldo Gould, což absolutně netuším, jak se čte. A vlastně ani nevím, jak se ta knížka správně jmenuje, protože jako se to jmenuje Genius hra. Každopádně by to měl být žánr lit RPG, který se snaží Albatrosy testovat na českých čtenářích a tenhle subžánr by měl propojovat fantazii a herní svět. Mně to podle anotace znělo trochu jako Erebus od Uršuly Poznansky, který miluju, trochu jako Ready Player One od Ernesta Kleina, který taky miluju, a navíc jako všechno, co má v sobě počítače a herní svět, a ve chvíli, kdy se potom ta jako realita toho herního světa tak jako lehce a začíná jako někdy i těžce prolínat s tou realitou naší skutečnou, tak mě strašně baví, takže jsem usoudila, že jako to na mě musí otestovat. A když už jsme u těch dvou knížek, které nejsou beletrie, tak jsem usoudila, že konečně je na čase se začít taky trošičku zase jako vzdělávat a mám tady knihu, kterou jste uměleně viděli a zbudila u vás docela hodně velký ohlas, a to je Pište správně česky, což je teda knižní vydání Šílených korektorů. Je to ta nová rozšířená verze, nová, ona je asi z roku 2016, pokud se nemýlim, a zatímco jsem do toho koukala, tak to vypadá jako superově, skvěle a naprosto jako užitečně, takže se strašně těším, až to přečtu a dám vám o tom vědět víc. Tak jsem kolegovi grafikovi zcizila knihu Praktická typografie, respektive on mi jako milerát půjčil, jenom se asi neuvědomil a on na moje videa kouká, takže zdravím. Že možná když mi ji půjčí, že už ji jako nikdy neuvidí zpátky. A fakt se jako budu snažit přečíst to dřív než za 10 let, jo, slibuju. A fakt doufám, že to pochopím, protože já jsem blondýna a typografie není úplně sranda. Tak mi držte palce. Co se týče knížek z knihovny, o kterých jsem mluvila, tak ty už jste viděli v Úlovcích z knihovny. Je to rovných 5 kousků a já vůbec nevím, do čeho to mám pustit dřív. Nějak nejsem schopná teď jako určit, na co mám vlastně náladu, protože bych opravdu nejradši četla všechno jako naraz.
jste ulovky neviděli, tak v rychlosti mám tady Vitmatika od Brandona Sandersona, což by měl být první díl série, ale bohužel autor druhý díl moc jako nechystá, což mě jako malinko od toho, abych se do toho pouštěla, jako odrazuje. Mám Panství Edinburgh od Julian Donaldsový, což by měla být romance taková ta jako klasická, ale jako modernější, lehčí, čtivější Jane Austen, ale Jane Austen jako je čtivá, takže nevím, ale tohle by měla být taková ta hodně jako odlehčenější verze. Pak to mám Záludné léto od Bena Aaronoviče, což je už pátý díl ze série Peter Grant. A tohle je moje docela oblíbená urban fantasy, takže myslím si, že to možná v únoru jako padne. Pak tu mám Město mečů od Roberta Jacksona Bennetta, letos vyjde u hostu třetí díl, yes! Jasně, já sám, i když jsem se ještě nedostala k tomu druhému, a Město schodů bylo absolutně jako fenomenální, takže pokud jste ho nečetli, tak si ho přečtěte. Je to fakt skvělý a není to jako dál, pozor. A poslední věc, kterou tu mám, je takováhle jako bichlička, která má 600 stran a bohužel toho textu jako je v ní logicky docela hodně. A já si nejsem jistá, že na něco takového mám zrovna teď čas, a to jsou Cnosti králů, první díl ze série Dynastie Pampelišek od Kana Liu. Ale zrovna paradoxně mám hroznou chuť se do téhletý bichle pustit. Vy mi jako vždycky dejte vědět, jestli už jste z toho něco četli, protože něco z toho vážně, ale vážně nejsou novinky, a jak se vám to líbilo, nebo jestli vás z toho něco zaujalo a plánujete si to přečíst, a dejte mi vědět, jestli vás zajímají právě i takovéhle jako nebeletristické, praktičtější záležitosti, a jestli chcete, abych se tady o tom třeba potom přečtenu trošku jako rozpovídala, nebo jestli to mám projet jenom tak jako, že jsem to přečetla a moc to sem nezahrnovat, protože chcete klasiku a tedy tu beletrii a hlavně tu fantazii ode mě. Mějte se krásně, čtěte a zase se u mě dalšího videa. Ahoj!